Ty teda myslíš, že je lepší nechat ten hrad bez užitku chátrat, než svěřit ho dětem? Pozor, bez užitku ne. Vypracoval jsem následující plán. S prominutím koňský trus, že ano, smíchán s dobrou zeminou, promění se na humus, úspěchy nás neminou. Vyroste nám žampion, vynese nám značný zisk, zbohatneš ty, já i on, o akci se zmíní tisk. Zlatá slova zrak mi pláne, to je švagře zlatý důl. Žampiony nadívané, máslo, žlouky a pak sůl. Hele, jak to vypadá? Vypadá to na houby. Žampiony nadívané, máslo, žlouky a pak sůl. S prominutím starý hrad, že ano, s ideální vlhkostí. Může se však také stát pro ty děti radostí. Ano, děti se nám seřadí, vyfasují košíčky a pak pěkně nerádi budou trhat houbičky. Zlatá slova zrak mi plane, to je švagře zlatý důl. Žampiony nadívané, máslo, žlouky a pak sůl. Je to špatný, řídě je z toho smutnej a Jendovi teče oko. Napiš tvrdá pomsta Jouzovi. Pomsta? Jouzo? Hele, jaký Jouzové? Tvrdá pomsta!